přímo od pana prezidenta, prezidenta společnosti Cold Steel, pana Lina Thompsona. Je tenhle ten boot knife. Já bych řekl, a no, to v sobě říká Cold Steel dost často, ale tady nemůžu než souhlasit, že to je jeden z nejrobustnějších boot knife vůbec, protože je integrální. A navíc je z vynikající oceli 52-100, což je výborná ocel. Nevím, proč se, já to říkám asi po každý tady, proč se nepoužívá častěji a ve více firmách, protože si myslím, že svýma vlastnostma předčí i 1095, 51-60, takže by byl vhodný pro, byla ta ocel vhodná pro použití na všechny vojenský a outdoorový nože. Nevím, jaký tam jsou limity, jestli je dražší, těžko říct. Pan Thompson se nechal inspirovat na své pracovní cestě průzkumný v Argentíně, kde narazil na integrální nůž od francouzského nožíře pana Michela Ancheze. Ten si půjčil a byl s ním velice spokojený a tak vznikla asi tato celá řada Drop Forged, integrální, že vyrábějí několik různých typů, ať od loveckých po survivalový a tak dále. Outdoorový, všechny jsou outdoorový, protože ta integrální konstrukce je na to perfektní. Nejsou tady žádný přebyteční části, žádný šrouby, nic, co by se mohlo vylomit, zlomit, vymontovat, ztratit. Prostě jeden kus oceli, to je ideál. Tak to vlastně i začínalo, všechny ty nože takhle začínaly. Pokud se začaly dělat z kovu, tak to byly většinou integrální nože. To, že se potom začaly obalovat kůží, nebo nějakýma vláknama, nebo látkou, nebo dřevem, tak to už je jiná věc. Ale začínalo to hladkým kovem. Čistým. To je velmi praktický. Tady je i pouzdro Secure X s tím novým útiklipem. Ten jsem já ještě zatím nepochopil, nevím, proč je tak krátký. No, nechám si to vysvětlit na nějakém videu, určitě nějaký video na stránkách výrobce bude, kde mě vysvětlej, proč je ten klip takhle krátký. Výborný, že je kovovej, to je super. Ale má šířku tak moule, takže možná proto. Je to je na mole.